Povím vám klasický příběh o 2 špatných cihlách ve zdi. V úterý jsem poprvé přednášel v Brisbane a v závěru se mě někdo zeptal. A John Abráme, četl jsem ten příběh a mnohokrát jej slyšel, ale mohl byste jej prosím říct si ještě jednou? Chtěl bych ho slyšet naživo. Tak jsem jej vyprávěl. Je to hluboký příběh. Jednoduchý, ale vlastně poukazuje na to, o čem mluvím. Je o 2 špatných cihlách ve zdi. Asi před 27 lety jsme se přestěhovali do Serpentine, abychom tam postavili klášter. Ale neměli jsme žádné prostředky, byli jsme na mizině. Dlužili jsme za pozemek a nebyly tam žádné budovy. Proto jsem se musel naučit stavět. A to jsem byl předtím teoretický fyzik. Celé dny jsem měl jen plnou hlavu čísel. Teď jsem si musel špinit ruce, míchat beton, klást cihly, položit střechu a dělat instalatéra. Dělali jsme všechno. Když se dnes půjdete podívat do hlavní síně našeho kláštera, i tu jsem postavil. Moje jméno je na stavebním povolení pro ten klášter. A pořád stojí, takže je to celkem dobré. Konkrétně v tomto příběhu jsem se musel naučit pokládat cihly. Pokládání cihel nebylo snadné. Může to vypadat jednoduše, ale je těžké udělat všechno rovně. Jako většina lidí jsem byl perfekcionista. Dával jsem pozor, aby cihla byla dokonale rovně, než jsem vzal další. Někdy byl jeden roh vysoko, sklepl jsem ho dolů a zvedl se jiný roh. Sklepl jsem i ten a cihla vystoupila z řady. Narovnal jsem ji zpátky a myslel, že je to hotové, ale pak jsem si všiml, že jeden roh je zase nahoře. Byla to práce, u které nejde mít všechno správně, ale snažil jsem se. Trvala mi dlouho, ale nevadilo to, protože jsem to nedělal pro peníze, takže jsem měl tolik času, kolik jsem chtěl. Když jsem dokončil svou první cihlovou zeď, byl jsem na sebe hrdý, jako každý. Poodstoupil jsem, abych se podíval a obdivoval ji. A ve chvíli, kdy už byla hotová, jsem si všiml, že 2 cihly jsou nakřivo. Všechny ostatní byly rovně, jen 2 byly nakřivo. Zkoušel jsem se škrábnout maltu, abych tam ty cihly mohl dát znovu a zeď byla dokonalá, ale malta už stvrdla, nešla se škrábnout. Byl tam se mnou další mnich, Ajahn Jagro, a já se ho zeptal. Nemohli bychom prosím sehnat nějaký dynamit, abych to mohl odpálit a začít znova? Stačil by i buldozer, aby to shodil, protože to pokazilo celou zeď. Ty 2 špatné cihly všechno zničily. Ale nešlo to, už se to nedalo změnit. Byli jsme velmi chudí, nedalo se tedy nic dělat. Další 3 měsíce pokaždé, když jsem kolem té zdi procházel, jsem viděl svoje chyby a byl jsem moc smutný. Zkazil jsem to. Když stavíte a něco pokazíte, nejhorší je, že to všichni vidí. Neschováte to. Byla to velká venkovní zeď. Vždycky, když přišla návštěva, nabídl jsem se, že je provedu, abych je mohl vzít někam jinam a oni neviděli mé chyby. V noci jsem měl o té zdi noční můry. Opravdu, zdálo se mi o tom, protože jsem udělal fakt velkou chybu a každý ji mohl vidět. Tak to šlo zhruba 3 měsíce, už přesně nevím, je to dávno. Pak někdo přišel, uviděl tu zeď a řekl, to je krásná zeď. Nemohl jsem uvěřit vlastním uším, protože 3 měsíce jsem se kvůli té zdi trápil a teď kdo si prohlásil, že je krásná? Moje první reakce byla, nejste zrakově postižený, nejste slepý, nenechal jste si v autě brýle? Co pak nevidíte ty 2 špatné cihly, ty nakřivo? To, co mi pak řekl, hodně změnilo můj pohled na život a zbavilo mě spousty mých vlastních depresí. Řekl, ano, vidím ty 2 špatné cihly, ale taky vidím těch 998 dobrých cihel. To mě vážně dostalo. Uvědomil jsem si, že celé 3 měsíce jsem já byl slepý. Jediné, co jsem viděl, byly mé 2 chyby. A nebyl jsem schopen vidět všechny ty ostatní, nádherné, perfektně položené cihly. Jakmile mi ten pán řekl, a co těch 998 dobrých cihel? Poprvé za 3 měsíce jsem uviděl cihly nahoře i dole, nalevo i napravo, vedle svých 2 chybných. A musel jsem s tím pánem souhlasit. Byla to krásná zeď, pokud jsem ji viděl celou. Uvědomil jsem si, proč máme takovou psychologii.
Kde se to v nás bere, že vidíme pouze své dvě chyby a jsme slepí ke všemu ostatnímu, co jsme kdy dokázali? Proč vždy vidíme jen malicherné vady ve vztazích, v životě, v projektech a jsme jimi tak posedlí, že chceme zničit celou zeď? Vyhodit ji do vzduchu. Teď chápete, odkud pochází deprese. Život má spoustu chyb, dojde k tragédii, umře milovaný člověk, dostanete rakovinu, ztratíte práci, přijdete o všechno na akciovém trhu. Jeden den jste premiér, druhý den už ne. Jak vidíte, dostat se do deprese je snadné. Vidíte-li pouze tu jedinou věc, jednu nebo dvě špatné cihly. Jak tohle hledání chyb a negativitu překonat? Pokud jste negativní a kritičtí, jste-li posedlí tím, co je špatně a zcela slepí ke všemu ostatnímu kromě chyb, chcete vše zničit. Stává se to i ve vztazích. Chlapci a dívky spolu chodí, ale pak vidí na partnerovi jen to špatné, co dělá špatně, jaké udělal chyby a jsou slepí ke všemu ostatnímu. Klasický příběh se stal během mé přednášky v Malajsii, když se mě na konci kdo si zeptal. Dnes ráno jsem zjistila, že mi manžel lhal. Můj manžel lhal, už mu nemůžu věřit. Mám se nechat rozvést? Ta paní se mě ptala, jestli se má dát rozvést. Zeptal jsem se jí, co na univerzitě dělá. Učila matematiku. Tak jsem vycítil šanci, jak odpovědět. Zeptal jsem se, jak dlouho je vdaná. Řekla, že 3 roky. Tak si udělejme malou statistiku. 3 roky, to je asi 1000 dní. Předpokládejme, že během těch 3 let řekl manžel každý den průměrně 20 věcí, což může tak být i nemusí. Takže od doby, co jste se vzali, vám řekl 20 000 údajů a až teď poprvé lhal. Podle teorie pravděpodobnosti, na základě vašich zkušeností, až příště otevře pusu, je šance 20 000 ku 1, že to bude pravda. Jak to, že mu nemůžete věřit? 20 000 ku 1 je docela dobré, ne? Kdyby politik pokaždé, když promluví, měl šanci 20 000 ku 1, že říká pravdu, já bych ho volil, vy ne? Dalo by se mu věřit. Ale vidíte, co chci ukázat. Proč jediná lež, skutečná lež, on lhal? Proč jí věnujeme tolik pozornosti a všechno ostatní zapomeneme a ignorujeme? Je to naše lidská hloupost. Neustále hledáme chyby a jsme negativní a pak nemáme vyvážený pohled na život. Ta žena si chtěla zničit manželství. Když jsem mi ten příběh popsal, zůstala s manželem. S vámi je to stejné. Uděláte jednu chybu, život udělá jednu chybu. Má cenu se zabít, když uděláte jedinou chybu? Hodně sebevražd se stane proto, že člověk vidí jen 2 špatné cihly a chce se zabít. Nevidí těch zbylých 998 dobrých cihel. Tato příhoda vám ukazuje, co se ve skutečnosti děje. Nemohu si pomoct, musím tomu příběhu o 2 špatných cihlách přidat pěkný konec. Jednou jsem ho vyprávěl ve sdružení onkologických pacientů, protože když podstupujete chemoterapii a radioterapii, může to způsobit velkou depresi. Řekl jsem, ano, máte sice rakovinu, ale ve vašem životě je spousta dalšího. Podívejte se na části těla, kde rakovina není. Jsou tam 2 špatné cihly, 2 špatné nádory, ale co ty ostatní části, které jsou nádherné a zdravé? Podívejte se na ně a spousta strachu zmizí. Jeden ze stavitelů za mnou potom přišel a řekl, Ajahn Brahme, nebuďte prosím smutný, že jste při kladení cihel udělal 2 chyby. Profesionálním stavitelům se to stává taky. Řekl mi, povím vám tajemství. Já jsem to tajemství pak řekl milionům lidí po celém světě. Takže mi svá tajemství neříkejte, protože druhý den budou na YouTube. Řekl mi, když uděláme chybu ve stavebnictví, tvrdíme, že je to záměrně. Řekneme, že je to zvláštnost a klientům za to účtujeme pár $1000 navíc. Takže pokud máte na domě zvláštní prvky, pravděpodobně to na začátku byly chyby. A mně to přijde úžasné.
Protože si uvědomíme, že to, co by se nám jinak nelíbilo, je jedinečnost našeho partnera i nás samotných. Je to to, proč jej milujeme. Kdyby byl bezchybný, nebylo by možné jej milovat. Láska by neměla skutečný smysl. Jeho nedokonalost, jeho zvláštní prvek, pokud to tak vnímám, dává lásce k němu vyšší hodnotu. Takto je první příběh o překonání deprese, kdy si uvědomíme, že vidíme jen 2 špatné cihly ve zdi. Potřebujeme někoho, kdo nám ukáže to ostatní v našem životě, v těle, ve vztahu. Uvědomíme si, že pokud vidíme celý obraz, není už tak negativní.